Jaké kybernetické hrozby jsou v Česku aktuální s příchodem letních prázdnin? V posledních týdnech rostou detekce adwareu, a to jak na platformě Android, tak i v případě platformy macOS. Na uživatele operačních systémů Windows zase míří útočné e-mailové kampaně s falešnými přílohami. Na všechny aktuální hrozby se podíváme v dnešním videu. Vítejte u pravidelného přehledu nejčastějších hrozeb v Česku. Podle posledních statistik se zdá, že se útočníci opět vrací k osvědčeným strategiím. Rostou detekce adwareu a opět se můžeme setkat s celou řadou nebezpečných e-mailových příloh s českými názvy, které šíří spyware. Pojďme se tedy blíže podívat, jaká panuje situace u operačního systému Windows. V čele statistiky pro Windows jsou opět dobře známé škodlivé kódy spyware agent Tesla a spyware Formbook. Aktuálně se také zdá, že doznívají útoky malwareu agent QMG, který celou řadu škodlivých kódů, včetně našich spywareů, stahuje do napadeného zařízení. Všechny škodlivé kódy se šíří stejným způsobem, prostřednictvím e-mailové přílohy, přičemž celá řada z nich měla v posledních týdnech české názvy jako způsob platby, kopie oprav účtenky či nákupní objednávka. Zvlášť na pozoru by tak měli být především zaměstnanci firem, kteří pracují s velkým objemem elektronických faktur. Na platformě Android zůstávají stále rizikem především falešné verze her napodobujících slavný Minecraft. Tento způsob šíření využívá především adware HIDAT, který se aktuálně objevuje až v polovině všech případů. Ačkoliv jsou kybernetické hrozby v případě platformy Android velmi proměnlivé, vše zatím nasvědčuje tomu, že se útočníci budou snažit maximálně využít období letních prázdnin. Vědí totiž, že na chytrých telefonech budeme trávit mnohem více volného času a nemusíme být tolik ostražití. A adware je rizikem číslo jedna také v případě operačního systému macOS. Tam se do čela opět vrátil adware Pirate, a to s více než třetinou všech detekcí. Opět se jedná o nárůst případů a stejně jako u platformy Android by měli uživatelé věnovat pozornost především tomu, jaké programy, aplikace a hry do svých zařízení stahují. Vyhnout by se měli především internetovým úložištím a neprověřeným obchodům třetích stran. Jak se před hrozbami chránit? Nejen před adwarem a spywarem, ale také před dalšími typy malwareu vás spolehlivě chrání kvalitní bezpečnostní software. Ten také rozpozná potenciálně nechtěné aplikace nebo nebezpečné webové stránky. Ať už řešíte kybernetickou bezpečnost soukromě nebo jako zaměstnanci, zůstávejte co nejvíce informováni o aktuálních hrozbách. Buďte opatrní při práci s elektronickou poštou a dalšími typy online komunikace. Ve zprávách, u kterých nemůžete s jistotou ověřit jejich odesílatele, nikdy nestahujte a neotvírejte přiložené soubory a neklikejte na odkazy v textu. Pro dnešek je to vše. Přeji vám pohodové prázdniny a zůstaňte v bezpečí.